Uděláme si vyprošťováka. Na co potřebujeme vyprošťováka, když nás bolí hlava a tak dále, tak ho využijeme. Já do toho budu dávat rum. Dále přidáme dva rohlíky a rum. Česnek. A teď se podívejte, jak to vypadá. A na závěr přidáme rum. No a nakonec tam přilijeme pivo. A takhle, jak to je, ho dám na 4 dny do lednice. K tomu je dobré si vzít takhle rum. Do toho si namočím ruce a hurá, sem lít, dobrou chuť. Right, sweetie.